Nazdar všichni, Kazma, další videoblog, záměrně říkám Kazma, už ne Bruno, protože stejně v posledních 20 videoblozích byl vidět zejména tento muž, který, jak vidíte, tančí v plné síle a kráse, opět originální kreace, tak jak jsme od tohoto mladého, sympatického, moravského muže zvyklí. Nicméně pojďte se na jeho hlavu, protože zjistíte, že Kazma je opět trošku jiný, je opět jiný. Hele, kdo přišel? Kdo přišel, pojď sem. Hele, kdo to byl? Kdo sem leze? Au, kdo to byl? Kdo to sem leze? Co sem leze? Co sem lezete? Hej, co sem? Co sem lezete? Kdo to je? Pani? Kdo to je? On nechce otevřít. Kdo to je? A ona má nůž!